Bezpečnostní agentura bude dál dohlížet na pořádek na autobusovém nádraží v Mladé Boleslavi. Cílem je to, aby se cestující i zde cítili bezpečně. Tak já si myslím, že ta situace na autobusáku se velmi výrazně zlepšila po té, co jsme tam zavedli režim, že na to autobusové stanoviště dohlíží bezpečnostní agentura, kterou v tuto chvíli hradí dopravní podnik. Proto taky zastupitelstvo schválilo další finanční prostředky pro to, aby dopravní podnik na hrazení této bezpečnostní agentury měl finanční prostředky. Věřím tomu, že tak, jak to pomohlo doposud, takže to bude pomáhat i nadále. My sice do budoucna potom plánujeme, že bychom tam vrátili dohled i městské policie, ale společně právě s bezpečnostní agenturou, že by se tam v nějakých momentech střídali. Dvojice pracovníků bezpečnostní agentury hlídá na autobusovém stanovišti 12 hodin každý den. Tak já si myslím, že hlavně její přítomnost trošičku omezuje přítomnost nepřizpůsobivých osob, to je jedna věc. Pak samozřejmě dohlíží na to, aby ty, kteří tam jsou, tak neznečišťovali autobusové stanoviště a samozřejmě, aby tam neobtěžovali i třeba cestující, což je takovýto zásadní, s čím ona se tam potýká. A pokud tam dělá někdo větší problémy, takže musí zasáhnout už nějak více, tak potom ona zavolá tu městskou policii anebo eventuje tu státní policii podle toho, o co se jedná a ty potom zasáhnou. Roman Klesa, první Boleslavská.